milí přátelé, podporovatelé i dobří lidé, představte si místo, kde se s každým pohybem šíří radost, smích a nadšení. Místo, kde děti, dospělí i seniori nacházejí smysl a vášeň v tanci a sportu. Taneční a sportovní klub Opava s více než 10letou tradicí byl přesně takovým místem, až do chvíle, kdy jej zasáhla devastující povodeň. To, co dříve bývalo srdcem komunity, kde se rodily talenty a kde se psaly příběhy plné potu, nadšení a neuvěřitelných výkonů, je nyní zcela ochromeno. Voda zničila nejen taneční parkety a sportovní vybavení, ale především sny a naděje stovek členů, kteří si tento klub za léta zamilovali. Naši tanečníci, sportovci i jejich rodiny teď ztratili své bezpečné útočiště. Ztratili prostor, kde mohli každý den pracovat na svém osobním růstu, kde se setkávali, smáli se a tvořili vzpomínky. Klub je pro ně nejen místem sportovního vyžití, ale i druhým domovem. A teď stojíme před otázkou. Bude toto místo ztraceno navždy? Ale my to nechceme dopustit. Nechceme přijít o klub, který nejen trénuje mistry, ale především pomáhá lidem nacházet sebevědomí, přátele a lásku k pohybu. Proto vás prosíme o pomoc. Chceme klub znovu postavit na nohy a vybrat peníze, aby se parket opět mohl naplnit životem, aby se naše děti mohly vrátit k tomu, co milují. Každá koruna, kterou přispějete, pomůže obnovit to, co povodeň vzala. Pomůžete nám znovu rozsvítit oči tanečníků, znovu uslyšíme smích a kroky na parketě. Vy, kteří nás podpoříte, se stanete součástí zázraku. Zázraku, který vrátí život tam, kde ho povodeň dočasně zastavila. Prosíme, otevřete svá srdce a pomozte nám vrátit na taneční parket sny, úsměvy a naději. Společně můžeme dokázat, že i po nejtemnější bouři vyjde slunce.